23. vychází můj úplně nový merch na vitekshop.cz. Budou tam úplně nový produkty, dohromady 4 designy. Celý život jste si ze mě dělali srandu, že Vítek rovná se Kvítek, Vítek, Vítek, ha. To nebylo, není to vtipný, jo? Máte tady design, který jste celou dobu chtěli, Vítek, Vítek, myslím si, že nádhera. A je toho tam mnohem víc, dokonce i Sára má vlastní design, takže ten, kdo chtěl celou dobu Sáry merch, konečně ho může mít a od 10.3. si ho bude moct pořídit. Upřímně se mi mega líbí a od teď nebudu nosit nic jiného a vy byste taky neměli. Takže utíkejte na vitekshop.cz a objednávejte, dokud máme všechno na skladě. Všechno tak budeme balit pouze my se Sárou a osobně ke každý objednávce si můžete dát i podpisovou kartičku zdarma. A to se vyplatí. Plus, až vám přijde objednávka, tak se vyfoťte na Instagram, ať vidíme, jaký jste fešáci. Ignoroval jsem svoji přítelkyni na 24 hodin a absolutně to nedopadlo tak, jak jsem si představoval. Však se podívejte sami. Vše začínalo naprosto normálně. Stejně když ráno vstaneme, tak jsme na telefonu a Sára si zatím ničeho divného nevšimla. Netrvalo dlouho a Sára si všimla, že jí pořád natáčím. A taky to logicky začalo být divný. Dobré ráno, já jsem akorát po sprše dneska, tak ještě Sára absolutně neví, co jí čeká. No, takže ani se ani koukat nebudu. Ale zbudil jsem se a abych se Sárou jako měl co nejméně kontaktu samozřejmě, tak jdu hrát PlayStation. Podle mě bych celý den mohl hrát PlayStation a vyhrál bych tuhle challenge. Ale podle mě tak to bude o dost těžší, než se zdá. Zatím se Sára ničeho nevšimla. Je to dobrý. Protože ty nemluvíš mi. Co se bude, Pranzo? Hrajeme PlayStation, jo. Dneska asi nějak jako program úplně náročný nemám, tak... Nemám problém, jo. Protože Vítek nemám auta. Vítek nemá auta. Nemá. Mám mi vyspělat, nemám na tom učenok la testa. A můj kde patáte? Po hodině tak to Sára vzdala a zjistila, že jsem fakt nedobytnej. Čekaj, ty pokoval tu pranzo? Je to na kávu. Pokoval zapotřebujeme do telefonu, pro kávu. Máška. Po obědě tak jsem se rozhodl, že půjdu do kanceláře, protože tam jsem věděl, že budu mít nejvíc klidu. A že takto mám největší šanci Sáře utíct a takhle by mě nemusela mazat šlehačku na obličej každých 5 sekund. To bylo, co mě to poukalo tady? Vidíte něco? Až na to, že když jsem byl na odchodu, tak mě Sára nechtěla za žádnou cenu pustit. Ale já jsem se nedal a Sáře proklous mezi prsty u nohou. A to doslova. Utekl jsem Sáře, teďka tak jdu pěšky do kanclu. Sára mě naštěstí nikdo nesleduje, tak je to dobrý. Upřímně je to divný nemluvit se Sárou celý den. Cítím se trošku špatně, taky to budu muset nějak vykompenzovat, koupit jí pak nějaký dárek nebo něco podobného, ale challenge je challenge. Já se fakt cítím hrozně, ale já to hrozně užívám. Jsem divnej? Já už jsem nějakou dobu tady v kanceláři, kde točím video, pracuju a Sára mě spamuje zprávama na WhatsAppu, samozřejmě dávám pouze zobrazeno a se cítím fakt hrozně. A Sára mi vyhrožuje, že jestli jí neodpovím, tak za mnou přijde. Tak uvidíme, moc tomu nevěřím, protože Sára by musela přijít pěšky a venku asi minus 5 stupňů. Nechce se mi tomu moc věřit, takže budeme dělat jako, že mi nic nepsala. Snad přežiju a nebudu spát dneska večer na gauči. Nevěřil jsem tomu, protože venku byla fakt extrémní zima, ale Sára nakonec přišla a já jsem nebyl schopný se ani na sekundu soustředit. Čau. To jsem samozřejmě nemohl dát najevo a stále jsem na Sáru nepromluvil ani slovo. No. No. Už začíná být večer, takže já jsem se rozhodl, že půjdu domů. Nejdu sám. To je pravda. No a jinak, jak se dneska máte? Jo, dobrý. Dobrý, jo, já taky. Dobrý.
Ne, dobrý. Už je pozdě večer, já jsem akorát na počítači a přímě je tady docela vypjatá atmosféra. Sára se byla zavřít do vedlejší místnosti, já taky. Už asi pochopila, že dneska s ním úplně nepromluvím. Sorry. Zítra budu muset koupit nějaký dárek, jinak nevím, co se mnou udělá. Co to? Ty nemluvíš mě. Jsi největší čas jít spát. Jsem celý mokrý a tady jde všude mokrý. Dobré ráno, máme tady den číslo 2, oficiálně, tak je to 24 hodin, co ignoruju Sáru, nebo konkrétně to bude tak za 20 minut končit, tak jsem se rozhodl, že Sáře udělám radost, stavím se pro nějakou kitku, něco takového, jo, mohl bych si to nějak vyžehlit a uvidíme, co na to řekne, snad bude v pohodě. Jinak večer už se toho pak moc nedělo, šel jsem za chvíli spát a teď jsem tady, no, ještě jsem takovej rozbitej. Tak. Nazdar! Čau, já už mluvím. Na. Mluvám se, jo, v pohodě, tak jo. Na. V pohodě, jo, nemusím spát na gauči. Řekni, že nemusím spát na gauči, prosím. Ne. Yes, je to dobrý. Víme, kdo je ten tý. Jo, je to v pohodě.